Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našly své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Vítám vás u poslechu podcastu Zapojme všechny o kvalitním vzdělávání. Od mikrofonu zdraví Adéla Pospíchalová. Dneska zde mám milého hosta, Radku Schillerovou. Dobrý den. Dobrý den. A povídat si budeme o vzteku, o tom, jak projít vztekem, jak pomoct dětem, zejména těm předškolním, kterých se to týká nejvíc. Radka Schillerová je lektorka, školí komunikační dovednosti pro školu bez poražených, pro Gordonův institut. Vztek. Je to něco, s čím se setkáváte často během svého lektorování u učitelů? Ano, vztek jak učitelé, tak rodiče, tak se vztekem u dětí se setkávají velmi, velmi často a mnohdy se s ním neví rady, protože nemají ty třeba dovednosti, protože sami se mohli potýkat s tím, že v jejich dětství byl vztek nepřijímán nebo ignorován, nebo jsme se setkávali jako děti, když my jsme byli vzteklí, že třeba ten vztek, na vztek rodiče naše mohli třeba i reagovat podrážděně. Takže my jsme se setkávali s tímto a pak, když v dospělosti se setkáme se vztekem dětí, tak si mnohdy nevíme rady. Takže je to určitě velké téma, které řeší jak rodiče, tak pedagogové. Tak pojďme jim trochu pomoci v tom, jak děti a vlastně sami sebe tím vztekem provést. Vy říkáte, že to je přirozený koloběh, emoce. Nějakým způsobem se to v nás kumuluje, asi víme všichni sami. Tak co jsou takové ty příčiny, co třeba i ty dospělí těm dětem dávají do vínku, čím je můžou rozdráždět, čemu bychom se měli vyvarovat? Já bych celkově chtěla k tomu vzteku říct, že je dobré se na něj dívat skutečně jako na jednu ze základních emocí. Je to prostě běžná emoce a není cílem ten vztek vymítit ze života našich dětí a našich životů. Je to spíš o tom vzít ho, počítat s ním, že se objeví. Vztek nám nese určitou informaci, že něco není v pořádku, takže naučit se číst, co nám ta emoce říká. A na dotaz, jak my třeba podněcujeme ten vztek v dětech, jsou to takové ty drobné, taková ta drobná napětí v rodině, stres, kdy něco nestíháme, chceme po dítěti něco, aby udělalo, nebo mu naopak zakážeme, aby něco udělalo, dáváme zákazy, příkazy, tak tohle jsou všechno situace, které vyvolávají nějaký stres v dětech, pomalu prostě se stupňuje to napětí a aby se organismus toho napětí zbavil, tak prostě skutečně potřebuje mít tam tu vzteklou scénu. To je taková jako přirozené uvolnění a pak teprve dochází ke sklidnění. Takže dívat se na to, že ten vztek má svůj smysl v tom životě a na nás je, jakým způsobem nebo jak pomůžeme dítěti ten vztek zvládat. My jsme si říkali v tom předchozím díle, jsme si vysvětlovali vlastně ty tři druhy mozku, takže já u vzteku hodně říkám to, že jakmile dítě prožívá vztek, tak je v zajetí toho emočního mozku a potřebuje ten náš dospělý neokortex, abychom mu s tím pomohli. Ten ale potřebuje až ve chvíli, kdy už vlastně je při smyslech, když bych to tak řekla. Protože když přijde ten výbuch toho vzteku, tak děti asi vůbec nevnímají. Ne, děti vůbec nevnímají. Já jsem to myslela tak, že my jako rodiče využijeme ten svůj neokortex pro to, abychom mu pomohli. Ano, je pravda, že když to dítě prožívá ten vztek, tu silnou emoci, tak vůbec nevnímá. Ale je to u toho úzkostného vzteku. My můžeme rozlišovat dva druhy vzteku.
Patří sem manipulativní vztek, nebo ho můžete taky slyšet pod názvem patrový, protože vychází právě z té vyšší části z toho vývojově nejmladšího mozku, nebo suchý, anebo jsou to takzvané neuronovské záchvaty. A tady při těch záchvatech dítě chce ovládat a manipulovat. Dítě prostě něco chce, chce to hned teď, necítí vůbec žádnou úzkost ani frustraci, ale je to jako jeho strategie, aby něco získalo. Tak v těchto chvílích on ten vztek dokáže ovládat, protože prostě to vychází z toho vyššího mozku. Jste řekla, že se mu říká suchý, to obvykle to vztekání bez slz. Ano, ano. Suchý je, protože tam u tohoto dítě nepláče, ono vlastně ani... Jak neprožívá ten vztek jako takový, ani třeba to zoufalství nebo bezmoc, tak ono ani, jeho organismus není ani zaplaven stresovými hormony. Jo, je to skutečně nějaká, může to být už i naučená strategie docílit něčeho. Třeba pokud mu to doma procházelo, prostě něco chce, udělá scénu, rodič povolí, tak si vytvoří nějaký vzorec chování a ví, že vždycky, když udělá tuhle scénu, tak získá prostě to, co potřebuje. Takže tam je potom důležité, jak na tady na tento manipulativní vztek reagovat, aby právě se nevytvořily ty vzorce a aby toto dítě nepřijalo jako svou nějakou přirozenou strategii a aby nás to potom jako nesemlelo v tom rodičovství. Takže ten přístup je úplně jiný než u toho úzkostného vzteku. Jak bychom tedy měli na ten manipulativní vztek reagovat? Asi musíme stát pevně na svém a neustoupit, je to tak? Je to tak. Je to o tom říct jasné, pevné ne, nedávat přílišnou pozornost vlastně tomu aktu. Můžeme si to představit, že to je takové divadelní představení toho našeho dítěte a my pokud mu budeme dávat velkou pozornost, tak nás vtáhne do té své hry. Takže je to o tom říct jasné ne a moc se mu nevěnovat ve smyslu jako vysvětlovat něco nebo ho nějak přemlouvat nebo ho nějak přesvědčovat. Je to o tom vyhranit se a stát si za svým. Pokud to dítě potom jako znova naléhá, opakuje, tak můžu třeba říct, já už jsem ti svůj názor řekla a takhle to bude. No, víc prostě se v tom nějak nešťourat. A není to o tom, že to dítě budu úplně ignorovat, že úplně od něj odejdu, ale prostě svým postojem musím dát najevo, že tímto způsobem se mnou to dítě nebude komunikovat a že já nebudu přistupovat na tohle. U třeba starších dětí, čtyřletých, pětiletých a výš, můžeme už dát nějaké jako obecnější informace. Když něco chceš a komanduješ lidi, tak to není způsob, kterým to získáš. Jo? Nebo když prostě na mě mluvíš tímhle tónem, tak já nemám nejmenší chuť s tebou spolupracovat a komunikovat. Takže nějak jasně, třeba jednou větou i říct obecně, proč teda já nebudu reagovat na tenhle ten způsob manipulace nebo komandování. Nemůže i tenhle manipulativní vztek nakonec přerůst v ten emoční, že to dítě bude nakonec opravdu frustrovaný, že to jeho přání, že ta jeho strategie nefunguje? Může se to stát, určitě. Ty dva vzteky můžou prostě přicházet jeden do druhého, tak pak samozřejmě už přejdu, už s tím budu pracovat jako s tím úzkostným vztekem, což je trošku jiný přístup a už tam opečuju opravdu tu frustraci ve smyslu, jako strašně moc si to chtěl, teď si mě tady takovýmhle způsobem třeba jako křičel si na mě, nevyšlo ti to a teď se ti to jako všechno zbořilo. Takže pak už to dítě opečovávám, protože skutečně už cítí tu úzkost, už se pravděpodobně zaplňuje jeho organismus těma stresovým hormonem kortizolem, takže tam už ten přístup je potom empatičtější. Jsme schopní tomuhle vlastně zabránit? Chápou to ty malé děti, když ten postoj máme takhle pevný, že tudy cesta nevede a spíš se sklidní, nebo spíš přejdou potom do toho vzteku? Já si myslím, že pokud je tam
pokud jsou tam, hrajou tam taky roli to, jestliže máme nastavený v rodině nějaké jako hranice, ty pravidla, čím víc děti vědí, jak funguje naše rodina, jaký chod tam je, jak se k sobě, co si k sobě můžeme dovolit, tak pokud to takhle zkusí, ale jinak jako jsme pevní v tom, co si s dětmi domlouváme a pokud jako my si stojíme pevně sami za tím názorem, tak si myslím, že se to nepřeklene do toho úzkostného vzteku. Že spíš to můžou jako zkoušet opravdu jako strategii a když to nevyjde, tak zkusí třeba nějakou jinou. Přejdeme tedy k tomu emočnímu vzteku. Tam je potřeba ten dospělý, aby tomu dítěti nějakým způsobem pomohl, jak říkáte. Co je pro ně důležitý v danou chvíli, když prožívá tu silnou emoci? Tam je asi nejdůležitější pro to dítě to přijetí a pochopení, že já jako dospělá osoba, která jsem s tím dítětem, ho přijímám v tom jeho stavu té negativní emoce. Že prostě tu emoci beru jako skutečnou, nějaký nezesměšňuju, nezlehčuju. Měla bych se k tomu stavit tak, že skutečně prostě je to něco, co reálně to dítě prožívá. Pokud vím, jak funguje mozek, tak vím, že prostě to dítě není schopný mi vysvětlit, co se děje, nedokáže mi říct, proč to prožívá tu emoci. A teď je na mě, abych já se nějak spojila s tím jeho emočním mozkem a vlastně pomohla mu tou emocí nějak projít a prožít si ji takovým způsobem, abych vlastně i v něm potom formovala ta různá spojení, protože my tím způsobem, jak reagujeme na to dítě v tom úzkostném vzteku, tak i vytváříme nebo pomáháme vytvářet centra, která potom regulují ten stres a prostě tyhle ty negativní emoce. Takže i na základě toho, jak my k těm dětem přistupujeme, tak potom v budoucnu je posilujeme k tomu, aby zvládali sami třeba stresové situace, negativní emoce, aby potom později ještě dokázali navazovat vztahy. Takže tohle všechno se od toho potom odvíjí. Takže proto je důležité, jak k těm dětem přistupujeme. Potřebují, takže asi jako první krok tam vidím podívat se na to, že teda je to skutečná emoce, dítě to prožívá a potřebuje moji pomoc. Pak jako druhý bych zmínila to, že zapomenout na jakékoliv otázky. Nemá smysl ptát se, co se děje, proč se vztekáš, co se stalo, to dítě prostě není schopný mluvit, není schopný ani nás jako nějak vnímat. Nechtít ho poučovat, jako takhle by ses neměl chovat, když se vztekáš, tak to není hezký, takže žádný jako poučování, vysvětlování, logické argumenty a určitě mu neodepírat ani lásku, ani pozornost. To je spíš naopak, to dítě prostě nás v tu chvíli strašně potřebuje od nás opečovat. Je to o tom, abychom se napojili teda na ten jeho emoční mozek a nějakým způsobem sklidnili tu aktivitu a to děláme tím, že jsme ve fyzické blízkosti s tím dítětem. Pokud nechce, aby jsme se ho dotýkali, měli ho v náručí, můžeme být jenom vedle něj a řekneme mu, snažíme se zrcadlit to, co to dítě prožívá. Teď tě hrozně mrzí, že se ti něco nepovedlo, nebo teď jsi naštvaný, protože jsi chtěl něco udělat a nepodařilo se ti to. Chtěl jsi získat tuhle hračku, ségra ti ji nedala. Úplně tě to vytočilo. A to, že my jim zrcadlíme, popisujeme jim, co se v nich odehrává. Ono to někdy jako může vypadat, že věštíme z koule, ale je to o tom, že se snažíme opravdu tak jako hledat, co to dítě asi prožívá. My ho známe, to dítě, takže je tam velká pravděpodobnost, ale ona, to, co tady popisuju, už je taková vlastně terapeutická dovednost aktivní naslouchání, což nejde tady vysvětlit úplně krátce. Ale pro rodiče taková jako základní pomůcka je popsat, zrcadlit, co to dítě asi prožívá. A tím pomůžeme to sklidnit. Ne tolik vysvětlovat, snažit se argumentovat, ale to, co vidím, popíšu. Popíšu,
Přesně tak. A zaměřit se na ten pocit v tu chvíli, o to, co to dítě prožívá. A být trošku také, jako ukázat mu tu škálu těch emocí. Nejenom furt ty seš naštvaný, nebo ty seš vzteklej, ale může tam přesně být ta bezmoc, frustrace, ponížení, jo, různé, jako škálovat to, protože i tím potom učíme děti, že dokáží mluvit více o sobě. Ono to trochu předpokládá to, že dokážeme mluvit o těch svých emocích a nás to většinou nikdo moc neučil. Tak ono to je těžké pro rodiče a asi i pro učitele třeba v mateřských školkách. Ano. Emoce, obzvláště ten vztek, je vlastně jako fyzický. To cítíme to uvnitř. Obvykle i ty děti začnou být třeba i agresivní. Má smysl se věnovat i tady téhle fyzické stránce toho vzteku? Jo, určitě ano. Je dobré třeba naučit právě děti nějaké způsoby, jak ventilovat přirozeně, jak přirozeně vypustit ten vztek, protože ono vždycky ten vztek musí ven. A buď to je to teda tím pláčem, vztekem, jakože třeba začnou ty děti bouchat nebo být agresivní, tak aby nenasměřovali ten vztek směrem k druhé osobě, k druhému dítěti nebo třeba k nám. Mnohdy jako maminky v kruzech říkají, když to dítě se vzteká, tak mě prostě začne mlátit. Tak mu můžu nabídnout nějaké varianty. Jsou tady třeba i ty děti, když dupou, tak je to už svým způsobem nějaký ventil té síly, protože ten vztek je taková emoce, která nás aktivuje, zrychlí se nám tep a můžeme cítit takovou vlnu, která třeba jde až jako jde od nohou do rukou. A tak buď to třeba si to můžou vydupat, nebo můžou vykřičet ten vztek. Můžeme zkusit to, že si klekneme na kolena nebo budeme na čtyři a zahrajeme si na lva, na tygra, na příšeru nějakou, budeme prostě i společně třeba řvát, tak pojď, dostaneme to teď ze sebe, zahrajeme si prostě na lva, ukaž, jak jsi jako děsivej lev a dostane to takhle ze sebe přirozeně. Nebo je funkční, a to je i třeba pro dospělé, vyčmárat se z toho, vzít si prostě, dát mu papír, jednu jako pastelku nebo tušku a ať si dělá čáry prostě nekontrolovaně a zase to vyjde skrze tu tušku ven. Pak mám ještě jeden takový tip, pokud jsou třeba takový malí rváči, který jako hodně startujou k tomu, že by si chtěli porvat s druhým kamarádem, tak tam je můžeme naučit takový želvý postoj, že ve chvíli, kdy vnímají, že už jako to nabíhá a chtěli by, je to už jako taková vyšší dětská škola, ale když to s těma dětma procvičujeme nebo je učíme, tak určitě to je funkční, tak pokud si uvědomí, nebo my třeba vidíme, že už jako je ten náběh, tak řekneme, pojď si zkusit želvý postoj. A ten želvý postoj je o tom, že dá nohy k sobě, ruce k sobě, vlastně stojí rovně a trošku takhle zarazí jakoby bradu ke krku a představí si, jakoby se vlastně schoulil trochu do toho krunýře. A co je velmi důležité, je oční kontakt. On totiž, jak zarazí tu bradu, tak se změní pohled, protože když se kouká na toho kluka, se kterým se chce rvát, a tak tam je ten chtíč toho rvání se. Ale jakmile se na něj přestane koukat, tak už to tak jako opadá, ta negativní a silná emoce. Takže je důležité, aby ztratil ten oční kontakt a může právě se třeba počítat do 10 nebo dělat hluboké nádechy a výdechy. A toho může sklidnit tak, že nebude agresivní vůči druhé osobě, nebude se prostě chtít prát. Pak mě napadá ještě připodobnit vztek k nějaké příšeře, kdy společně budeme chtít tu příšeru nějak zlikvidovat, prostě zpracovat ji tak, aby jako už nebyla v tom těle. A je jako hodně funkční mluvit o tom, že ta emoce není to dítě, že to je prostě něco jiného. Tu emoci prožívám, ona se objeví a zase zmizí. A je to z toho důvodu, aby se to dítě s tou emocí nestotožňovalo, aby si neříkalo, že já teda jsem vlastně, a nikdy neříkat těm dětem, jako ty seš ale vzteklej, ty seš ale takovej, nebo zlobivej, abyste s tím nestotožňovali. Jedna věc je přijmout tu emoci, začít s ní nějak pracovat, ale když jsou tam třeba ty agresivní projevy chování,
tam bychom se měli nějakým způsobem vymezit. Není to, když my to dítě vlastně jakoby přijmeme s tou emocí a budeme empaticky a budeme to všechno popisovat, nemůže si toto dítě vyložit tak, že vlastně jsme s tím v pořádku? Na to se často ptají rodiče a je to hrozně, hrozně fajn, že to tady můžu zmínit. Je důležité rozdělit to, co dítě prožívá a to, jak se na základě té emoci chová. Takže já jako rodič přijmu tu emoci, ale pak už je na mě, abych dala tomu dítěti návod nebo naučila ho, jak se pod vlivem té emoce má chovat. Pokud je na základě vzteku nějaká agresivita, tak první, než vůbec začnu jako přijímat nějakou emoci, tak samozřejmě tu agresivitu zastavím. Zastavím ji fyzicky, prostě do toho vstoupím, ale jemným způsobem, jo? Ne prostě začít hned na to dítě říct, a co to děláš a přestaň, ale prostě zastavit ho, ale tak, aby ze mě cítil, že nastavuju nějakou tu hranici, co si může dovolit ke mně, nebo aby vnímalo, co si může dovolit k druhé osobě. Takže tam tou agresivitu je jako jasný zastavit a pak můžu pracovat s tou emocí. No, oddělit to. Často si rodiče myslí, že když budu přijímat ten vztek jako takový, takže přesně souhlasím s tím, co to dítě dělá. Ale já tím způsobem, kterým provázím to dítě, nastavuju i nějaké hranice toho, co si vlastně nemůže dovolit. Jo, protože já to zastavím, tu agresi, a můžu mu tam i říct, jako když toho druhého boucháš, tak ho to bolí, když chceme nějakou hračku, řekneme si o ní. To tam všechno může v průběhu být, ale ve chvíli, až když jako je sklidněný, kdy neprožívá tu emoci, protože nás neslyší. Nebo v těch situacích, kdy už je úplně klidné, tak se můžeme k těm situacím vracet a takhle si o tom povídat a dávat nějaké návrhy, jak to může příště být jinak a lépe. Když se dítě sklidňuje, potřebuje k tomu nějaký čas, je vhodné poslat jinam za dveře, do kouta, prostě mimo ten náš prostor. To je jeden z trestů, který se používá, říká se mu time out. A ten bych určitě nedoporučovala. Co je velmi zajímavé, je, jak vůbec tady ten time out vzniknul. Ono to vzniklo jako kontrola chování zvířat, což jako zní šíleně, když se to teď používá na děti. Byl to zkoušelo se učit holuby klovat na klávesnice a oni je posilovali jídlem a prostě nějaké jako pozitivně posilovali, ale pak jim taky odebírali to jídlo a třeba jim zasínali světlo a takhle to jako celý vzniklo. A pak se to začalo používat pro potlačování chování deviantních dětí a zanedlouho, ku podivu, se tady ten time out dostal do příruček pro rodiče. A to mi přijde naprosto šílené, že se to používalo. A co tomu dítěti vlastně jako způsobíme? My mu odepíráme v tu chvíli lásku. Ono je samo, může cítit strach, protože prostě přichází v tu chvíli o rodiče a určitě tam není to, co si rodič, který ho posílá do jiného pokoje, myslí, že by to dítě dělalo. Asi ho tam posílá, protože si myslí, že bude přemýšlet nad tím, co udělalo špatně, jak by to mohl udělat jinak. Ale to dítě je tam osamocené, zoufalé, plné stresových hormonů a určitě mu to nepomáhá. Takže je něco jiného, když se dítě naštve, samo odejde, práskne dveřmi, tak to je jeho volba. Nicméně i potom já můžu jako rodič za ním přijít a říct, že třeba to spolu probereme, ale určitě nedoporučuji posílat děti pryč. A nebo ani od nich odcházet, třeba od malých dětí do 3 let, i když já třeba jako rodič nezvládám svůj vztek na základě vzteku dítěte, že jsem jako nedokážu zvládnout tu situaci, tak není dobré od nich odcházet, ale třeba se jenom otočit. A nějak si udělat nějak si projít tou svojí emocí, ale prostě neopouštět ty děti a určitě je nikam neposílat. Když budeme mít kolektiv dětí a jedno dítě bude zrovna nespolupracovat, bude
se vztekat, bude prožívat ten svůj vztek, tak ani v takovém případě ta učitelka třeba zrovna nemá možnost se věnovat jenom jemu. Ani v takovém případě třeba to oddělení od těch ostatních dětí nedoporučujete? Oddělení určitě ne. Je to to dítě, pokud vztek se vzteká nebo nějakým způsobem zlobí, tak nám vlastně naznačuje, že něco nezvládá. Něco mu nejde. Něco nemá ještě nějakou dostatečnou dovednost. Pokud třeba to dítě nedokáže sedět dlouho třeba v raním kruhu, tak nějak se tam pošťuchuje další děti nebo vyrušuje, nedokáže třeba být potichu a čekat, než ostatní děti promluví a tak, jak to třeba chodí v kruhu, tak to, že ho pošlu pryč, nic nevyřeší. Já ho jakoby separuju, ale tomu dítěti jsem v tu chvíli nepomohla. Pomůžu možná částečně sobě, že mě tam nebude rušit, ale nedala jsem tomu dítěti nic a to, že se znova příště v tom kruhu jako objeví, tak on neví, co jinýho by mohl dělat. A bude se to opakovat a opakovat. Takže je spíše funkční mu pomoc to zvládnout. Takže než abych ho separovala, tak ho třeba můžu vzít k sobě. Nebo pokud jsou tam dva učitelé, tak ho můžu předat tomu druhému učiteli, který se mu bude věnovat a bude s ním dělat nějakou aktivitu. Protože je velká pravděpodobnost, že vyrušuje, protože to prostě nezvládá nějakým způsobem. Nebo taky můžu mít nějakou zdravou sebereflexi a může to být o tom, pokud se to opakuje a dělá to víc dětí, jestli třeba vůbec je ten program záživný. Jo? Tam už je víc faktorů, které to ovlivňují. Ale není to, nepomůže prostě to, že ho vyloučím z toho kolektivu a bude to dítě samotné. Což se samozřejmě někdy v těch školkách hůře zvládá. Ale je to prostě nefunkční. Když už jsme v tom kolektivu, tak se může taky stát, a určitě se stává, že se děti, ostatní děti, vysmívají tomu dítěti, které zrovna prožívá nějakou emoci. Jak reagovat na tyhle situace? To se stává. Děti jsou někdy příliš kruté na sebe vzájemně. Tam to může ošetřit ta paní učitelka tím, že dá vlastně najevo, jak chování toho dítěte, které se posmívá, ovlivňuje to, co prožívá to dítě. Tím zase, že mu to řekne. Když se posmíváš a nechce, která se vzteká, nebo která třeba je teď v nesnázích, tak jí to třeba ještě tu emoci víc jako posílí. No, ještě to v ní, nebo jí to nepomůže, nebo je ještě víc smutná, nebo se cítí ponížená. Prostě pokusit se vyjádřit nějakou jednoduchou větou, tak aby toto dítě pochopilo, že to, co dělá, nějakým způsobem negativně ovlivňuje to dítě. A takhle je to vlastně učili. Plus se samozřejmě může odkázat na to, že třeba ve školce se vzájemně nesmějeme druhým dětem, když prožívají nějakou třeba emoci. Nebo když pláčou. To nastavení pravidel, my jsme se o tom bavili, to je asi hodně důležité, nejenom doma, ale i v těch školkách. A asi je taky důležitý ten způsob, jakým s těmi dětmi mluvíme. To neřvi, nepláč, nevstekej se, nepomáhá. Nepomáhá. Ono je hodně vlastně s takovým tím empatickým a respektujícím přístupem je se sebou jako nese i změna trošku komunikace a vyjadřování. Jo, my vlastně vyučujeme několik komunikačních dovedností v kurzech škola bez poražených, které jsou pro všechny prostě učitele, pedagogy od mateřských škol až po vysoké školy. Takže ona je to prostě dovednost. Jo? Jsou to komunikační dovednosti, které třeba ne každý má, ale jsou určitě velmi jako efektivní právě pro zvládání tady těch náročných situací, protože to, jak se vyjadřujeme, tak potom může, a to jsme taky zmiňovali, třeba ty emoce ještě víc zesílit, anebo prostě dojde k nějakým jako nepříjemným konfliktům. Může třeba pomoct humor v nějakých těchto vypjatých situacích? Ve chvíli, kdy to dítě prožívá nějaký
tu úzkost, tak tam ten humor není úplně na místě. Pokud jsem schopná vychytat nějakou situaci ještě těsně před tím, než třeba k tomu úzkostnému vzteku dochází, tak tam ten humor být může, ale je to hrozně jako tenký led, aby to dítě se nějak necítilo zesměšněné. Jo, abych jako, někdy třeba rodiče mají tendence, když se to dítě vzteká, tak můžu třeba taky zkusit zahrát a vztekat se taky. Jo, překlenout nějak, přesměrovat to právě tady na to humorné prožití si, ale říkám, je to opravdu o tom, aby jsme vnímali, jestli to dítě to chytlo, ten náš humor, nebo ne. A je to taková ta hravost. Někdy se ale můžeme i setkávat spíš ze strany dospělí třeba s ironií nebo se sarkazmem a to už ty děti nechápou a tam to spíš vnímají jako ponížení. Těch situací je asi víc, které můžou dítě ponížit a je potřeba tomu předcházet asi v době mobilních telefonů. To je jednoduché, aby těmhle situacím došlo. Jo, slyšela jsem i případy, kdy rodiče natáčeli svoje vzteklé děti a pak jim to ukazovali a říkali, podívej se, jak vypadáš, takhle, když se vztekáš, to mi přijde dost jako nedůstojné a nepomáhá to tomu dítěti, protože ono samo se necítí jako dobře v té emoci, samo neví, co se s ním děje a může mu to být dost nepříjemné, takže spíš mu pomůže to, že já ho teda naučím nějaké strategie, jak to zvládat, než abych mu ukazovala, jak nehezky vypadá, když se vzteká. Ano, kdo vypadá hezky, když se vzteká? Mě by asi taky naštvalo, kdyby mě manžel natočil, když se vztekám. On to ani není dobrý signál, kdy na ten vztek rodič reaguje tím, že si vezme mobilní telefon do ruky. To dítě potřebuje pomoc okamžitou a nečekat, až se rodič něco natočí. Když tady zmiňujeme ironii a sarkazmus, proč vlastně rodiče dospělí tuhle metodu používají? Já mám pocit, že to je taky nějaká určitá strategie zvládání toho jejich emočního stavu nebo emočního vypětí. Jinak to možná v tu chvíli neumí se vypořádat s tou situací. A myslím si, že si ani vlastně neuvědomují, jak to na ty děti působí. Možná si myslí, že tím změní nějak tu jejich emoci pozitivně, ale tím, že to dítě to nechápe, tak se naopak ještě může cítit i ponížené. Co pomůže rodičům? Nějaká rada pro rodiče nebo třeba i pro ty učitele, jak tím vztekem svých dětí projít, aby oni se nedostali do toho vzteku? Je tam, jako funguje, to jsou takové ty klasické možnosti počítání, dýchání, to je tak jako na první dobrou. Pak funguje uzemnění. Uzemnění, že třeba můžu pokrčit kolena, trochu roztáhnout nohy, tak nějak jako pohupovat se chvíli v těch kolenou, že se tak jako uzemním a nenechám se zaktivovat tou emocí. Nebo nasměřuju třeba ten začínající vztek právě do těch nohou, jo, že kam dávám pozornost, tak tam prostě jde ta energie, takže místo toho, aby mi to šlo jako do rukou a měla jsem tendence třeba, nedej bože, to dítě plácnout, tak tím, že se uzemním, tak to naopak může jít prostě do těch nohou, do země. Pak rychlá pomoc může být představování si nějakých svých hranic, svého prostoru, protože každý máme nějaký svůj osobní prostor. My třeba v kurzech s maminkama si jako vizualizujeme ty svoje hranice, vytváříme si je, takže já si můžu třeba představit mezi mnou a tím dítětem nějakou čáru nebo namalovaný srdíčko nebo stopku, něco, co mě zastaví v tom, abych ten svůj vztek nenasměřovala na to dítě, abych nenarušila já ty jeho hranice, ale abych s tím zůstala v tom svém prostoru a zvládla si to prožít ve svém prostoru. Takže i třeba vizualizace hranic může fungovat. A nebo opláchnout si obličej.
jít, jako říct, hele, já se teď prostě jdu opláchnout ruce, opláchnout obličej studenou vodou. Jo? Jsou to takový krátký okamžiky, díky kterým to potom zvládnu, abych prostě nevybouchla. Děkuji za dobrou radu na závěr našeho povídání. Rádo se stalo. My jsme si s Radkou Schillerovou již jednou povídali, kdo by měl zájem si poslechnout i náš předchozí podcast, který byl zaměřený víc na komunikaci a emoce u malých dětí, tak ho najdete na našich stránkách. Tímto moc krát děkuji. Já také děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.